A víc by jich tato země ani nemusela přežít. A prezident Václav Klaus písemně pogratuloval k 70. narozeninám Milanu Knížákovi. Jeho skutečných slov se ovšem zmocnila skupina neznámých tvůrců internetové stránky Hradní partička a dopracovala je k obrazu svému. Pozměněnou gratulaci pak omylem zveřejnilo několik seriózních médií a tak knih Klaus Knížáka charakterizoval jako umělce, kde si mezi Antonínem Dvořákem a strýčkem Jedličkou připomněl, že Knížák do Národní galerie vnesl zcela nový puch a svěřil se, že spolu rádi čůrají proti větru. Takže pozor, s českým prezidentem je sice občas legrace, ale zase takový srandista to tedy není.